OK, čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videjka, já jsem Kleza Potržítko a dneska si dáme opět challenge, a to challenge Only Golden Fishing Spot. Což znamená, že budeme moct brát zbraně pouze z Golden Fishing Spotu. Tak si vemte něco dobrého k jídlu, k pití a můžeme jít na videjko. OK, takže já mám dvě taktiky. Můžeme jít do Battlewoodu, protože většina fishing spotů se nachází tady na té řece. Nebo potom můžeme jít semka. Myslím, tady to někde. Ale první jdem do Battlewoodu. Tak doufám, nechtěl bych ideální loot, který bych chtěl, tak je zlatá shotguna a flex SMG. To by bylo úplně ideální. A video zakončíme až teprve, co budu mít top 5. Tak to nevypadá dobře zatím. Vůbec dobře to tady nevypadá, jelikož to nejsou žádný gold fishing spoty. Chcete vzít prut mezi tím? No, tady to vypadá bledě. No. Otevřem čestku, vezmeme si ideálně rotate, jestli to půjde. Jestli nám nějaký padne. To je teda nejméně jeden. Golden fishing spot. Tak asi budeme lívovat. Budeme lívovat, dobře, to bude rychlejší. Tak jo. Tak jo, máme tady druhou hru. Můžeme zkusit. Vlastně může být hodně fishing spotů i tady. Takže jo. A já bych padal do Battlewoodu. Ale vezmeme to takhle. Poletíme přes tohle. Potom a poletíme kolem Battlewoodu. Jo. Kdybyste chtěli víc takového challenge, tak pište do komentářů. A napište jaký. A třeba i nějaký výzvy, který mi dáte vy, nebo tradit sprite, taky klidně můžeme. Tady fishing spot není. Okay. To je na launchpad. Kdybyste chtěli chodit na streamy, tak mi taky můžete napsat. Streamovat klidně budu, problémy to nedělám. Tak to je nejím. Týpek vám už je vypařený. Tak jdeme dál. To jsou normální fishing spoty. Ale nice. První gold fishing spot. Sakra. Musím být rychlej. No, co se děje? Co se děje? To je už dobrý. Já jsem neschopný. Nice. Tady se fajtí. A pistolka, OK. To je celkem dobrý.
Nice. Potřebujeme loot. Jdeme se mrknout na další fishing spoty. Tohle je upřímně jako... Ta pistolka je dobrá. Ale... Chtěl by to třeba pumpu. Nebo flex SMG. OK, tak tady to prozatím nechám, až třeba se nám nepadne harpuna. Ale to vypadá bladě. Jdem si sem ještě pootevírat čestky. A někam riftnem. Tady koukám, že už jsou čestky otevřený. OK. Tak, kam? Může být teoreticky někde... Půjdem, tam bych šel. Tam sice být nemůže, ale... To je týpek. Tam sice být nemůže, ale... Šel bych to tam omrknout. Jo, můžem, já vím, pojedem tam a potom tam do závodu. To je dobrý plán. Jaj. Okay. No tohle přesně bych chtěl, ale ve zlatý variantě. Tak možná je strašný, tyvo. Doplním si shield. To je zóna, OK, takže my musíme na druhou stranu. Parádička. Takže jsme se měli úplně zbytečně. To je nejlepší. Tady může být vlastně fishing spot ještě. Ne, já jsem šupík. A jestli tady fishing spot není. Aspoň týhle, ne? Nějaký by mohli padnout. Rovníme se tady pár rybek. Nice. Těma se dohýlem. Já potřebuji healy do prdele. OK, týpek má halou. Týpek má hodně low. To je sprite, no. Parádička, týpek mi uteče s třápkama tam. To jsem si vždycky přesně přál. Týpek má jedno a on mi uteče, ty vole. Tak to je nádhera. Co víc si přát.
Naštěstí neutek moc daleko, doufám. Tamhle, ok. Já mohu zkusit. Nice. Proti komu fajtu? Tohle by mohla být docela dobrá hra, si myslím. Nice. Škoda, že nemáme takovou tu pumpu. Nebo lepší. Prostě tuhle bych chtěl. Vylovíme si nějaký healy. Jako reálně tohle by se dalo počítat jako úlovek z fishing spotu, ale my jsme řekli only zlatý, only golden fishing spot, tak dodržíme only golden fishing spot. Ale máme všeho dost. Teď máme healy. Máme. Zbývá poslední 5 lidí proti mě. Mohli bychom jít tam teoreticky. Ještě strašně velká zóna, kolik je tady málo lidí. Ale... Ok, to byl bot. Měl Bigo. No. Jdem se vzít. To je tohle. Jaj. Ok. Nechápu, co do mě šlo. Ok. Má jedno. Jo, šel takzvaný pošel. Kdyby tam neměl turetu, to prdel. Tady dostane takový výklep až. Ok, tu je tam minus. Týpek má fakt jedno, ale ten už se je dávno vyhnilovaný. Když si najmu botaný zrovna v zóně. Pojď sem. Člověk. Kam? Dívku dělej, pojď sem. Možná hezky. Si to trošku jinak, než bych chtěl.
jsem tam, ale ty krás. Ještě trošku dokud. Kde? To bude zajímavý tohle ještě. Jaj. Jaj. Tohle nevypadá pro mě vůbec dobře. To je 1v1. Týpek je tamhle. Jaj, ale dali jsme top 5, jak jsem říkal, že pod 5, že jak nebudem top 5, tak nevypínám video. Takže já vám moc krát děkuji, že jste se koukali na video, dejte like, odběr a vidíme se u dalšího videjka, zatím čau.